Ale pro boha. Yeah. Baby. Wow. Všichni z vás jste určitě někdy byli v zoo, takže to pro vás asi nebude nic novýho. Nicméně my s Vítkem, když jsme jezdili okolo jednoho plakátu, byl tam nápis Velký návrat malého Australana, kusu liščí. A my jsme se vydali takového kusu liščího najít, protože ho chceme vidět, když jsme ho viděli na tom plakátu. A má to být velký návrat, takže mě fakt zajímá, jestli je to velký návrat prostě. Čekám fakt od toho hodně. Kde je kusu? Nevíme, kde je kusu. Kde je kusu? Pojďme ho najít, pojďme ho najít. Tady někdo na hlídce. Baby. Klasický anáček. A ten výhled, ale. Půjdeme do nového centra. Půjdeme do nového centra. Tady probíhá úplně hromadný láčes. Je tlapát. Tiger. Eye of the tiger. Eye of the tiger. Hej, Vítku. Já budu tvoje Marta, když to budeš můj Sovík. Sovík, je. A tady ho máme. Mňam. Kamu, to je pav? To je páv, ty pičo. To je pav, ty pičo. To nechytíš. Toho fakt nechytíš. Jak heká. Může hekat. Tak jo, už jsme natolik vyčerpaní hledáním kusu liščího, který se pořád neobjevuje, že jsme si museli prostě rozložit naší sváču, což je toast. Mňam. A Víťovi fazole Fazolky. s párkem. Párečkem, ne zase Jo, on tam je teďka zatopený. Takže vás potom updatenem, až budeme na dalším stanovišti, anebo jestli už najdeme konečně kusu liščího. Malého Australana. Já už se netěším. Já taky. To je asi všechno. Kamo, to je struktura, ty vole. Co je? Hustě. Tady vidíš, jak je Olomouc jak na dlaň. Tady končí Hornomoravský úval. Tady je ještě plošina, ale ze všech stran jsou to tady končí Hady a začínají Sudety. To se nebudou Sudety, kámo. To rozhodně nejsou Sudety, ty vole. Víš, jak vypadají Sudety? V Sudetech se rodí takovýhle věci, vole. Pro boha. Vždycky Sudety. Čau. Pupí. Mňam. Ježiš. Tady je úplně ta... No, tak jsme to slyšeli. Tamhle končí Hana a celé je to oplocené takými to horami. Tož. Že, baby? Ale Sudety, vole, jak někdo může říct, že u Olomouce jsou Sudetí? OK, já se omlouvám pánovi, ale Sudety se opravdu nachází u Olomouce, takže tato mystifikace byla opravdu mylná a Sudety jsou opravdu u Olomouce. Takže se omlouvám ještě jednou pánovi a už víme tento historický fakt přesněji. Díky němu víme tento historický fakt. Tak. Je tamhle prostě probíhat demolice dveří. To je Jonáš na chatě, kámo.
vaští. Tak jo, poznávačka dřevin. Vítku, celé tvoje dosavadní život a všechno vzdělání vedlo k tomuto momentu. Tak řekni. Takže tady můžeme poznat krásný doubek. Je to dub? To je jasný doubek. Je to dub, správně. Je to dub, jako kluk. A co máme dál? Co tohle? To je podle mě docela jasný, to poznáme já, vole. Hele, jako řekl bych, že je šumrk, ale... Tak co? Je to smrk? Já si myslím, že to je smrk. Já si myslím, že to je žmrk. Je to smrk jak brk. Je to žmrk jako prk. A tohle? To byl nějaký listnáč. To je ten dub, lásko. Aha. A tohle? OK. Tady máš jako nápovědu, tady máš takový ty... No, k tomu vůbec nepomůže. Je to jedle? Já si myslím, že to je jedle, je to vedle. Je to vedle, jak to je jedle, správně. Hezky. To máme dobrý. To je dobrý skóre, ty vole. To jedem. Hezky. Co dál? Tohle to bude to je, myslím, že bude buď borovička. A nebo modřín. Je to modřín. Ale myslím, že tohle bude modřín, jo. Hele, borovice je taky modrá. Tak dej borovici. Borovička, je to borovička. Hej, hezky. A tohle, takže tohle bude modřín. Hezky, Vítku, tak ty jsi studoval velmi pilně. Velmi pilně. A tohle? To bude úplně nějaký to skoro strom. To bych se tady nechal ještě zatím. Dobře. To si musím jako rozhodnout. Tady, hele, nudnej strom, kde byl, tyhle, to je Habr, tyhle, jo. To je Habr? Prostě, jo, tam prostě se nic není. Já jsem si, že to je Habr. Hezky, jak to víš? Ty vole, jsem geniální. A tohle? To je nějaký zaplísněná věc. Teď se budu ještě rozhodovat. No dobře, no. Tak tam mám. Tak teďka už to stopneme to video a budeme dělat, že jsme to uhodli všechno. Jasně. Hele, yes. Hele, tam může bříza, hele. Je to bříza? Ty jo, hezky. Tak Vítku, já ti teda gratuluju. Uhodl si všechny stromy. Ještě ne, to je. Už jsme trošku v koncích. Kde seš ty? Kde je? Kde je? To by mělo vypadat. Takovýhle čumáček by to měl být. Čumil. Ale tady to není napsaný. Hejzu. Se schovává. Už se schovává, tyjo. Kde je? Jinýho. Kde je kusu? Dejte nám kusu. Kde je kusu? Takzvaně hovno v sáčku. Expozice hovna v sáčku. Tada. Oh my god. Všude šel. Ježišmarja. Je. Ten jak ty? Ahoj. Ahoj baby. No, tak se hej baby. Tak jo, jsme už blízko, tohle je mangusta liščí, ale my potřebujeme kusu liščí, jo. Tady je ještě mangusta jižní, to vypadá ježiši. Ale tohle jsme teďka viděli. Ale pořád jsme nenašli. Blížíme se. Kusu liščího. Kde je? Kusu liščí. Tady jsme s kusem liščí. Tady je. Ano, odešel. Ale našli jsme kusu liščího. To mi nějaké brebentilky, vole, takhle. Co to je? Já mě tady hopsají, vole. Oni mají strašně dlouhý nosánek, takový. Kde je ten? To je on. Je to kusu liščí. Opravdu rozkošné zvířátko. Tady jsou vždycky obrácený. Já tady úplně lozí. Když tady jde. Byla ty nebo ty? On to byl. Mě by to nenapadlo. No to pírek. Tohle jsou 3 bratři, jak se teplej. Pijem. Dobrý den. Jo, hej, přiblíž se. Přiblížím. Dobrý, už nás viděli. Našli jsme kusu liščího, byl nakonec v pavilonu netopíru. Netopírku. Netopírek. Netopírek.
A i když jsme už ztráceli naději, že ho dneska nenajdeme, nakonec jsme zavítali do pavilonu netopírů, kde bylo obrovské teplo, ale bylo tam fakt příjemně. Bum teda na dveře a Kuskus byl tady. A Kus tam opravdu byl a netopírci tam měli otevřený takový jako okýnka. Oni tam normálně lítali, oni tam prostě Plachtili. Vaštili tam a lítali. Takhle dělali. Dělali tam takhle a ženské tam úplně. Jičali. Je čavky a my tam úplně. Jsem na ně chtěla šáhnout, ale báli jsme se, že chytneme nějakou nemoc. AIDS. Třeba. Tak. Ale prostě našli jsme Kusu liščího, to je ten hlavní point jakoby dnešního videa. Takže úspěch máme jako velký. Úspěch prostě 100%. A já jsem konečně spokojený. No možná tak 50%, protože tam byla tma a máme prostě špatný videa o tamtuť, ale To jsme je čekali. prostě jsme ho našli. Easy business. Máme ho. Máme ho, Kusu liščího. Tam je pejsek totiž. Jo. To je úplně gang, ne? Tak tady můžeme vidět suverénní příklad jedné z nejhorších grafik, co jsem kdy v životě viděla. Můžeme vidět tady tyto krásné malůvky. Já chápu, že se někdo snažil, kámo, ale i ten fond, co to je, prostě. Mě je úplně smutno. Ach jo, no. Jako víme, jako to je mířený, takže to je jako asi v pořádku, ale... Jako aby dítě vidět tohle. Jak to možná vidět to, jo. Aby dítě vidět tohle, tak asi zemřu. Asi to bych byla jako... To je nějaká protidrogová propaganda. Protidrogová propaganda. Ach jo, no nic no. Tak co se nám to tady vaří? To švejvárek mužský. Tak to má být. Jaké masňoučky úplně. Tož pohoda. U Neptuna, že? Tak. A máš?